kuchař Jan Punčochář. Jan Punčochář, samozřejmě zlatý kuchař z roku 2015. Pokud jste se stravovali, když si zaskočíte někde vedle zaměstnání, Grand Cru restaurant, Terroir, Zátiší, Zlatá Praha, Rybí trh. Já přemýšlím, jak ho dokumentovat. No, kdybychom byli třeba na televizi Prima, tak kuchař přinese něco, co vařil. To se tady nestane. Ale jinak, pokud vím, tak vy jako vlastně u vás se vaří dobře, že jo? Nestane, ale já jsem přinesl všechno. Jitrnice, jelita. Čekajte, fakt? No jasně. Pardon, to přednou teda schoval. No tak, až jak takže si zasloužíte. Jo, aha. Až jak si zasloužíte. Já jsem si dovolil pár švestiček. Ale slibte mi, že na mě budete hodnej. Tak to uvidíme, až ochutnáme, ale... Když se musí dělat na ty lidi, aby viděli, že to není jako... Vy máte ale jeden velký problém, protože já, jak to vidím, tak já to všechno sežeru. To je náš dezert, vejce, ano. Mango s karamelem, takže uvnitř ten žloudek, to je pyré z manga, je tam citronová šťáva, trošku cukru, to bílý je čokoláda bílá, smetana, kardamom, a další ještě kořen, který vám neřeknu. A z kořápka je karamelová čokoláda, tak prosím. Já vám děkuji za dnešní večer. No ale to nemůžu jíst. To někdo nepřeje. Jak jste to dělala? No to ne. No to je vynikající. A to máte u vás u Matěje v restauraci? Máme to u Matěje v restauraci, ano. Už to děláme takových 7 let, tady ten dezert. A od té doby, co jsme otevřeli teď u Matěje, tak jsme jich za 8 měsíců udělali asi 12 tisíc. Tady těch výborných vajíček. Takže cukrář spí a myslí na vejce. To jsem nepochopil, ale... vy máte ve znaku cibuli. Uh-huh. A to proč? Proč? Protože všechny omáčky a všechna jídla z české kuchyně pocházejí z cibule. Jako vždycky ten základ těch omáček je cibule. Takže první, co se dělá, loupe se cibule, krájí se cibule a všude voní cibule. Když si čuchnete ke mně, tak taky máte cibule. Tam ne. Mohu potvrdit. Máme ledničku speciálně na cibuli. Cibulice jsou vedle. No, já vím, že vy jste vždycky toužil mít restauraci, kde bude dobré jídlo a dobré pivo. U toho piva bych se zastavil možná, aktuálně. No ne, počkejte, já nevím, ale vím, že vy máte Prazdroj, světlý ležák Šnit, světlý ležák Mlíko, světlý ležák Hladinka, ano. A Birel nealkoholické lahvové. No tak to je jasný, ne? No a to DPH umíte, jo? Je pravda, že jsem to teda studoval, moc tomu ještě nerozumím. Máte čas do Května, myslím, nebudu. No, ale myslím si, že to zvládnem. Já mám takovýho šikovného manažera, on by chodil základku, jak to zvládne. Já ne. Jo, no ale vy máte taky výborného, že jo, výčepního? Jste někde přetáhli? Máme, no. No, nepřetáhli, on chtěl k nám jít. Vyhrál několik soutěží v čepování plzeňského Prazdroje, takže je to osoba na pravém místě. To vysvětluje, proč máte Plzeň. My teď máme to krás... Ne, to není ono, to není kvůli tomu. To je kvůli tomu, že já prostě jiný pivo nepiju. A já jsem si řekl, že nebudu nikdy v restauraci, ještě když je z části moje, tak nebudu dělat něco, co nemám rád. Jenže víte, co je nejhorší? Že z toho jídla já mám rád skoro všechno. Jasně. Tak to je furt ta lepší varianta. No ale teď máme takový krásný únor. Mm-hmm. Suchej, taková akce. Blbost. Takhle projevuje se to? No. Pozor, jsou tady lékaři, ale... Projevuje. Projevuje i u vás. No, já jsem i dostal takový e-mail rozsáhlý, že bych se měl připojit k tomu suchýmu únoru a podpořit ho. Vás jako v úzovkách hospodského vyzvali, abyste nečepoval měsíc pivo. No, oni se možná spletli, že mám asi nemocnici, nebo já nevím. Já jsem na to odepsal, že je to přeci hloupost, protože v hospodě chcete, aby ty lidi konzumovali, měli dobrou náladu, popili něco, ne že se ožerou, ale že si k tomu jídlu něco dobrýho dá, i sklenku vína, suprový pivo, nebo gin s tonikem, že jo, to je skvělý, taky jako aperitivní, nebo... Tak proč bych podporoval suchý únor, když já mám vlastně ten alkohol a všechno rád?
No tomu rozumím. A opravdu se to projevuje, že tam někdo si dá, já tady mám vaše meníčko třeba, tlačenku jako předkrm, prdelačku jako polévku, no. Hlavní chod vepřový řízek a k tomu si dá minerálku, ale jemně perlivou bych prosil. Tak tohle je zabíjačkový menu, takže to nemáme dlouho, to máme 14 dní jenom, protože za chvíli bude masopus, že jo, tak do té doby by se mělo trošku toho vepřového skonzumovat, aby pak bylo co schazovat. A pijou, no, pijou vodu normálně mi k tomu. Já jsem úplně naštvaný, projdu tu hospodu. Teď se s nima chci bavit, že jo, tam oni mi pijou vodu, no. To z nich nic nedostanete. To je jasný. A počkejte, potom je teda masopust, takže... No pak už nebude maso a pak už bude jen pust, ale to u nás samozřejmě nebude, protože to je blbost. Jo, pak už budou jenom ty dezerty teda v období masopustu. Já myslím, že vegetariánský jídla jsou potřeba, protože já sám jsem zkoušel několik týdnů nejíst maso, je to super, úplně se vám to vyčistí ty chutě a všechno úplně jinak vnímáte. Ale dlouho bych to nevydržel. Vydržel jsem to 4 týdny, ale pak jsem šel kolem řeznictví a byl jsem jak Bernardín normálně. Tak já, ale blbost, aby šéf kuchař jako... No, já si myslím, že to je úplná hovadina. Že jo. Fakt. Protože každý kuchař by měl jíst to, co vaří, že jo. No. A musí to ochutnávat, no, protože jasný. Já právě nechápu ty kuchaře, který něco vaří nebo dělají jídelní lístek a teď oni třeba nejí ryby nebo nejí hovězí maso, to je nesmysl, tak to nemůžu vařit, protože když to nejím, tak to nemůžu dokonale dochutit. No mně se líbí, že tam jedete hodně v českých tradičních pokrmech. Co se na tom dá vymyslet novýho? Ježišmarja, tam se toho dá vymyslet novýho. Tohle jsou klasické věci, protože fakt je to zabíjačka, že jsou tam výpečky, jsou tam jitrnice, jsou tam jelita, ale my děláme jiné věci, které už nejsou tak tradiční. Máme třeba naše jídlo, který je jako od začátku, takový signature dish, to můžu říct. A to je třeba telecí pavouček, což je část masa z telecího, je to pod lopatkou a je to nádherný maso, protože má mramorování přesně jako pavučina. Takže vy, když ho upečete nebo usmažíte, tak je křehoučký, protože je plný toho jemného tuku. No a děláme ho s hříbkovou omáčkou, s koprem, jsou tam okurky kyselý, trošku ančoviček. A já to mám to samý. Já si vlastně neměl zvát jako prvního, to já nevydržím hodinu a půl ještě. A pak je to zjemněný jenom smetanou, je tam trošku citronový šťávy, je to takový odlehčený, jako takový fakt. To já mám rád třeba. No jasně, to můžete. Takže je furt ještě dost českých jídel, na kterých se dá vymyslet. Ježiš, mraky, třeba teď si vemte, za chvíli začne chřest. No. Tak s holandskou máčkou, jenom strouhánku na másle k tomu uděláte. Vařený brambor, podle mě jediný lepší jídlo není na jaře. Nebo teď budou, mám to zní blbě, ale mladý kusy, že jo? Takže budete mít jehněčí, budete mít kůzlátka. A to, když jenom nasolíte trošku a dáte do trouby, jenom cibuli, česnek, trošku tymiánu. A už mám zase plnou hrubu slyšet. Já jsem spolknul všechny své otázky. No ne, ale počkejte, vy máte ty restaurace tam dvě, že jo? Takže někdo dostane pavoučka a pak tam ještě máte ten stůl, kulatý stůl krále Artuše, že jo? Pro 12 hostů. No on to není jenom jeden stůl, protože ten stůl je pro 12 míst, pro 12 lidí, ale podle toho, jaký jsou rezervace, tak ten stůl se rozkládá. A vaříme přímo mezi těma lidma, takže můžou si se mnou i s těma kuchařema, který tam mám, tak si můžou o tom popovídat, můžou říct, jak se tohle dělá, můžou ochutnat přímo z toho hrnce tu omáčku. Je to takový, jako když přijdete ke mně domů nebo někam do obýváčku, je to takový šmrnc moderní české kuchyně, ale zkusem Francie, zkusem Itálie, někdy i trošku Asie, protože já celý život nedělám českou kuchyni, já jsem začal až tady u Matě. Já dělám, nebo dělal jsem takový ty kosky ve skluzu, takový to skládanou mrkev na mrkev a mrkev bez mrkve a mrkvová omáčka a cibule a to. A už jsem si řekl, že už... Ne, už jsem si řekl, že už jsem na to starý. A jak se mi mění ty chutě, tak už jsem si řekl, že už mi bylo 40, tak jsem chtěl dělat poctivý jídlo, který se dělá dlouho. Takže já mám nejradši, když vezmete telecí lítko, telecí kolínko, teď ho pěkně prošpikujete špekem. Dáte trošku česneku, rozmarín a pomaličku ho dlouho pečete. Pak to vyndáte a to je prostě lepší než steak. Jasně. Nebo ne? No to jo, mě někde zaujalo, že tenhle ten stůl JP, nebo JP, já nevím, jestli už nejste tak trošku světovější, ještě furt JP, je pro vás takové vaření na důchod. Jo, na důchod, ano, to jsem tak vymýšlel. Proto jako tak dlouho čekám, než to uvaříte, ne? Ne. Já jsem si to odevřel, protože je tam odevříno jenom úterý, středa, čtvrtek, pátek.
A pak je 3 dny zavřeno, takže já bych na důchod taky pořád nebyl jako v práci. Jo, vy už jste vepředu, jak se ve severských zemích říká, pracujete 4 dny v týdnu, vy už jste tam. No, a já celý život pracoval 6-7 dní, tak jsem si říkal, že aspoň v té malé restauraci bych se potřeboval chvíli odáchnout. No, tady to je asi dražší, ne? Tady ten stůl je EP. Tak je to adekvátní těm surovinám, který my nabízíme, který kupujeme. Ale jakože by to bylo extrémně drahý, to ne. No, to jsem vůbec neřekl, ale mě někde zaujalo, že nejdražší jídla často vydělávají méně peněz. No, to je pravda. Je blbost nevařit draze a vydělávat málo peněz. Koupíte velkou 6-kilovou kambalu a ona hrubá váha jako na peníze vyjde, že to stojí 850 korun. Vy to vybouráte, musí to vynásobit 2. Takže máte 1600 korun za kilo toho filetu té ryby. Takže si představte, za kolik to můžete prodat. Abyste na to měl marži, teď je to velká kalkulačka, tak aspoň krát 3,15. A to zase nikdo nekoupí, takže to dáváte pod cenu a pak nevyděláváte. No? To se vyplatí, to určitě. Mimochodem, když tam takhle máte, tam asi chodí lidi, kteří už jsou dneska skoro gurmáni, že? Když takhle vám chodí ochutnávat z rendlíku. Taky tam chodí takový. No. A to mě vždycky zajímalo, jak to snášíte jako kuchař, když pak někdo takhle vytáhne z kapsy ten mobil, říká, moment, došel se, to ještě vyfotím, než to... Kdybyste viděl teď můj telefon, tak tam jsou děti a jídlo. Jo. Vlastně nic jiného tam není. Než to snědí potom, víte. Já si tím třeba lehnu, takhle v posteli. A teď... Co si dneska vařil, Jeníčku? A teď... Ta mrkev se povedla. Já totiž hodně držím dietu. Já vědím. Dostaneme se k tomu. A takže já ležím a teď trpím hlady. A listuju. A teď si to vrátím, že jo, zase to. Jo. A zase listuju, takže to je prostě super. Jídlo je boží. To chápu. No ne, je pravda, že já myslím, že ta inteligence českého národa se zvyšuje rapidně. Mm-hmm. Byly doby, kdy slušný Čech rozuměl akorát fotbalu a politice. Teď už rozumíme gastronomii. Teď rozumíme gastronomii spolehlivě. Tam musí chodit velký odborníci. Ještě teda medicíně, to jako když přijdete taky, to dneska vědí všichni líp z internetu. Domácí lékař.cz. Já bych možná od toho šel. Každý tomu rozumí. Ne, a neříkej vám, no dobrý, pane Kočocháři, ale teda řeknu vám, šafrán tam chybí teda. No, možná bych přidal malinko víc muškátového oříšku. Je tam cítit jenom trochu. A já vždycky říkám, no, ano, to je hezké, děkuji za radu. Když přijde takovýhle rejpal a řekne, jo, to by mohlo být tak a tak, tak prvně si řeknu, neměl bych to teda já udělat jinak? Pak si většinou řeknu, že ne. Ale pak říkám, aspoň ho to zajímá. Jo. Jo, že to tak jako nesfutruje, že jo, a nejde od toho. Jako ty, co jedí, aby přežili. Jo. Je takhle. Co z toho života mají? Že jo, po 40 to už nejde všechno tak, jako to šlo. To mě začalo zajímat, povídejte. Řekněte mi něco o mém životě. I o mém, že jo. Tak. Ty jste ročník 79. Volič, jo. No, jste 40, ještě ani nelíznul. No, ale když usmažíte ten řízek na tom sám, nebo na máslu. Jak dlouho tak jíte? Ten řízek? Podle toho, jak je velký, že jo. No ne, když to jako pro vás není, abyste se najedl, že jo, ale... Jo, takhle. No, u řízku je to hned pryč. A protože teď jsem zase v dietě. Jasně. Tak teď si vychutnávám úplně každý jídlo. Já vlastně na nic jiného nemyslím. Je pravda, že jsem se dočetl, že jste expert na diety, že Petr Havlíček je vlastně břídil vedle vás. On by se mohl ode mě učit. Mohl, jasně. Že vám vlastně teoreticky ty diety jdou velmi dobře. Skvěle. Já jsem fakt doopravdy... Můžete si mě vyzkoušet. Nutriční dieta, dělená strava, všechno o tom jim skvěle. Keto dieta teďko hodně. Keto. No, tak to já nemůžu. To ne. Keto dieta je jako hezká, ale to není nic pro mě. To ne. Ale ani jednu dietu jsem ještě neudělal až do konce. No. Takže vždycky zubnu tak 3-4 kila a pak to zase jde nahoru. Ne. Dneska to je populární, že? Dneska se člověk podívá ratatouille, chce být hned tou krysou vařit, nebo se pojádá na Polreicha, chce vařit v Imperiálu. Co to napadlo vás? V té době zdaleka ještě nebylo tolik televizních kuchařských pořadů? Já jsem vlastně od malička, od svých takových 4 let, jsem nechtěl dělat nic jiného než kuchaře. Fakt. Říkajte, jako, co dělali rodiče? Táta jezdil s autem, máma dělala v kuchynoru. Takže moc peněz doma nebylo?
No to je pravda, jsme... No, tak to vysvětluje. Z chudý rodiny, jedli jsme psovi z misky, ale... Ale to ne, to nebylo tak kvůli tomu. Ale mě to bavilo. Já od malička... Vy jste se ve 4 letech si dal židličku ke sporáku. Jo. A začal jste něco... Uh-huh. A co bylo první? Většinou se to nedalo jíst, ale... Tak nevím, který byl úplně jako první, to já si nepamatuju. To... Ale úplně to nejhnusnější, to vím, to si pamatuju, protože to... To máma říkala, že doopravdy, i když jako všechno jako zkoušeli a říkali, to je delikátní a to. Tak si pamatuju, že něco, co bylo kuře na citronu, šlo hned do záchodu. To bylo tak kyselý, že i mě to nechutnalo. No takže jste začal vařit a pak teda to byla jasná volba? No, začal jsem vařit, pak jsem šel na studia. Ono teda tenkrát se moc nestudovalo, spíš naštěstí se vařilo. Ještě ta gastronomie nebyla na takový výši, mm-hmm. No, takže když... Vylezla v hotelu, já jsem dělal v hotelu Ambasador. Ne, aby to znělo blbě, teď už je to samozřejmě super hotel, nebo věhlasné, já nevím. Ale dřív, když vylezla Koprovka a já byl v prváku, tak jsem, běž Koprovka, tak jsem mazal přes celou tu kuchyň do boxu. Tam jsem vytáhl něco takového, jako co bylo vařený hovězí, bešamel a letěl jsem přes celou kuchyň naspátek. A nebylo by to dobrý, to já bych jako, ne. Takhle bych si Koprovku nepředstavoval, ani bych si ji nechutnal. Tam se dělali přijímací zkoušky, jo, to chuťový. Jo. Čichový. Čichový, jste musel poznávat bylinky. Koření. Koření. Koření, tam bylo takových pár, už to přesně nepamatuju kolik, ale takových 10-15 mističek s kořením a musel jsem říct, jestli to je majoránka, jestli to je kmín. A na to jste měl nos? Ach, nejsem blbej, no. Jasně. Jsem tuhle seděl nějaký sommelier, testoval, jestli to je bílý nebo červený po slepu a říkal vynikající červené, bylo to bílé, ale a to co asi nesplete, že jo, majoráka s kmínem. No, tak ono, jako to není úplně jednoduché, když se něco dělá na slepo, nebo když se dělá něco jenom čichovýma buňkama, no? Nebo jenom chutí, to je fakt docela složitá disciplína. Já si pamatuju, že třeba jsem znal člověka, který si spletl avokádo se špekem na slepý degustaci. No ono se vám to řekne, že to je jako blbost, že to si člověk nemůže splíst. Ale ono to má to avokádo, když ho dáte do úst, tak to má tak, ono je hodně tučný. No. Jo? No, a ono to krásně se maže přesně jako ten špek. No ale potom jste sám říkal, vy jste vyrazil do Švýcarska, jen tak jako, co jste jim tam měl nabídnout? Jelikož jsem neuměl ani slovo německé, tak jsem jim tam šel nabídnout jako docela dobrý věci, ale... To mě zajímá, jak byste to popsal. Chodili mi do kuchyně a vař. Takže jsem dostal pár pohlavků a po druhý jsem se vyučil, no. Takže to bylo pro mě takový start do toho kuchařského života. A já tam dělal minimálně 6 dní v týdnu, jako vždycky trhačku, takže jsem měl cimoštunde, což bylo od 3 do 5:30, to jsem vždycky letěl domů, abych si trošku chrupnul. A pak jsem se vracel zase do práce a jako masakr. Ale to bylo škola. Vyučení, skvělá. Já jako bych to nikdy nevyměnil za nic jiného. Vím, že jste byl v Grand Crier restaurantu dlouho, což byl podnik, který 4 roky, tuším 4,5 roku, usiloval o michelinskou hvězdu. Ne, usiloval. To jako by o tom ne, tak vy ne, majitel, usilovat, že? Ale prosím. Majitel o to usiloval, vaším prostřednictvím. A tak já samozřejmě taky, akorát, že už postupem času, jak dostáváte rozum, tak si říkáte, že jako Michelin je hezký, ale že už je to spíš ta třešnička na dortu, ale že... To není všechno. Ne, mě to zaujalo, jsem se o tom hodně četl, kde se asi tehdy stala chyba, proč se to nedostala. Našel jsem odpověď vaší. Přišla thajská bazalka a já jsem ji použil. Nejsem z toho moudrej. Co má Michelin proti thajský bazalce? Tak já si myslím, že Michelin proti thajský bazalce nic nemá, ale ne v Praze. Do francouzské hospody zkrátka thajská bazalka ne. Až já ji mám tak rád. Ne, ale pravda zase na druhou stranu, že jste možná tomu podniku zachránil tržby, protože znám případy podniků, které získaly michelinskou hvězdu a klesly jim tržby, ku podivu. Říká se to, no, že když dostanete hvězdu, tak extrémní nárůst personálu i nárůst hostů, ale udržet to v nějaký lajně, abyste z toho ještě něco dostal. Chápu, že to je celoživotní sen získat Michelin a zkrachovat. To je, myslím, že se vyplatí. Nebo se zabít. Ano, ano, to jsou i tyhle ty případy. No pravda je, že vy říkáte, že kdo má největší ego v profesích, jsou herci a kuchaři. Já myslím, že velký ego je v tom, že když něco uvaří, tak potřebuje slyšet, že to je dobrý. No. A teď vlastně nepřijímáme tu kritiku moc. Máte takovou, jakoby, že když se sejdou ty šéfkuchaři, tak já jsem vařil pro anglického krále, já mám monackou princeznu, že byste si měnili ty, ne? No tak asi bych taky takhle mohl jmenovat, ale no, neudělám to. No, pochlubte se. Ne, ne, ne.
Já si nemyslím totiž, že extrémně je důležitý ten člověk, jako, co znamená, ale o tom, jestli si to užívá, jestli to má rád. A když ty peníze už za to jídlo dá, tak je mi jedno, jestli se omlouvám, jestli jste to vy, nebo jestli jste to vy. Jistě, ale tak pro nějakou korunovanou hlavu, to si člověk jako asi dá trochu záležet víc. A tak to je jasný. Než tady pro mě třeba, ale... ne, tohleto... Ne, tak vy jste původně to přinesl ostatním hostům, já, že jsem to dostal, já to... S tím se nepočítalo, ale ne, tak asi to je, když vám oznámí, že k vám přijde, nebo že budete vařit pro amerického prezidenta. No tak já jsem jako velký Sparťan. Jo. Takže, když k nám do restaurace, která je kousek od našeho svatostánku, přijde nějaký Sparťan, včera tam byl třeba Honza Koller. Jo. Nebo tam byl Rosa. Tak to minimálně ho musím pozdravit. A když přijde slávista, tak si vzpomenete, co jste se na učení... No, nešáhnu na jídlo. Jasně. To ne. Já myslím, že vzpomínáte, co jste se na učení učili o jedech. Kapka rtuti, zítra je finále. Tak nezradíš, no. Jasně. Někdo někde řekl, myslím, že jste to byl vy, že kuchaři jsou blázni. To je pravda. Jo, no ne, tak potvrzujete to zatím, to je jasný. Tím přístupem k fotbalu, ale v čem konkrétně jsou? Tak ani jeden není normální, že jo? Protože být cenovní zavřený v kuchyni 14 hodin, to nemůže být normální člověk. A pořád tam něco kvedlat. To je blbost. Jasně. A něco k tomu musí být. A to je přesně to bláznoství. Já jsem zažil šéf kuchaře, ještě když jsem nebyl ten pán v té kuchyni, tak házeli pánvičkama, letěl nůž kolem mě takhle. Nebo jsem byl v Hangar 7, což má dvě hvězdy v Salzburku, tak ten šéf kuchař přišel a ty kluci se taky začali klepat. A viděl jsem třeba, že ho kop do zadku takovým způsobem, že říkal, ten už nikdy nepůjde na tu místnost. Jako. Fakt, jako, to jsou úplný magoři. Takhle to vypadá v kuchyni? Jo, to je extrémní stres. Já jsem chtěl zeptat teda, kdo doma vaří? Když jsem doma, tak vařím já, protože jako mě to baví. Já se tam odreaguju v tom. Moment, vy přijdete z práce po kolika tak hodinách zhruba? No, tak většinou po 13-14. Tak, přijdete doma, říkáte, otevřete ledničku. Ale to ne. Říkáte si, co bych si uklonil? To ne. Já večer vím, že se nejí. To je tady, je to jasně. Takže, já, když mám volno, tak ráno vstanu, jedu nakoupit, ještě celá rodina spí. Přijedu a už to začnu vařit. A teď je nejlepší, že já nikdy nevím, co budu vařit. Takže já jedu do krámu a podle toho, jak co vypadá, tak si to dám do toho košíku a jedu domů a už se těším, že jo. A teď přemýšlím, tohle dám, tady s tím, tohle s tím. No a oni udělají. A je vaříno. No ještě ženy, jste blázen, ale... Co mi řekněte, dal byste děti na kuchaře? Ne. Nedal. Proč? No to je hrozná dřina. Dřina? Fakt je to dřina. Ať se to nezdá, jako si tady z toho děláme legraci, ale... Ne, to bylo vážně. Já to dělám 25 let a prvních 24 let fakt jsem 6 až 7 dní jako v týdnu v práci. A když nejste v práci, tak vám pořád drnčí telefon a pořád někdo po vás něco chce a máte neděli volnou, ale už děláte objednávky na pondělí, abyste nic nezapomněli, a teď vám volají hosti, že jo, v 11 hodin, že chtějí rezervaci na druhý den a píšou vám to. Jako je to stres, to dřina, ale krásná. Krásná. Mimochodem, děti jedí všechno, co uvaříte? Můj první syn, já mám teda syna a holku, takže Matěj, ano, jí jedl do 2 let úplně všechno. Jehněčí, ústřice, krevety, všechno to, langustu. Chudák, langustu. Takový dětství. No. Co zase, ale... já už ty krevety nemůžu ani vidět. No ale asi se toho přijet, ten chudák kluk. Protože po té určité době udělal stop, no a 3 nebo 3,5 roku mi nejet nic jiného než vývar, rohlík a suchý těstoviny. Je. Teď už je dobrý zase, teď už zase mi pomaličku začíná jíst. Teď už si dá i smažák třeba. No to ne. On by se možná dal. Ale to nevím. Vy byste mu ho neudělal? Ale jo. Já zase nejsem takový fašista. V tom jí udělal. Já ač nerad to říkám, jo.
ale já mu občas si zastavím u nějakého toho blbýho, jak tam je vyfocený nebo něco. Takhle mi namalovat. Ač bych neměl, přiznávám se, ano. A dáte si s ním? Jan Kurčoka!